Bude číslo 9. Se nula. Tak, bude 8. Návrh na změnu územního plánu. Občané města se obrátili na město tedy se žádostí o změnu územního plánu a my toto žádost předkládáme tomuto zastupitelstvu. Diskuze. Ano. Já jenom chci říct, že jedním z těch předkladatelů byla osoba mě blízká. Tady cítí za sebe se větším z nového zhledu, který budu hlasovat. A třetí, já jsem hledal toto samý jako obavy předchozí kolegové taky. Čili jste jedním z předkladatelů. Ano. No tak můžeme diskutovat. Já bych se teda chtěla zeptat, když jsme otevřeli náhlednutí kopie dopisu, kterým skupina vlastníků pozemku nad Koupalištěm oslovila město s tím, že navrhují, aby byla provedena změna územního plánu. Proč návrh usnesení zní, že je to z vlastního podnětu podle paragrafu 44 písmena a stavebního zákona, který se říká, že je to z vlastního podnětu obce. Já se domnívám, že jsme doposud o tom podnětu nehovořili. A pokud máme v dopise uvedeno, že žádná skupina vlastníků, navíc tam uvádí, že veškeré náklady spojené s případnou změnou územního plánu uhradí. Proč máme usnesení, které říká, že vlastně veškeré náklady má hradit město? Protože taková je dikce stavebního zákona. V okamžiku, kdy je změna územního plánu zřizována z vlastního podnětu obce, nemá obec nárok na to žádat. Možná to odpovědět, tak ten bod se jmenuje žádost vlastníků nějakých pozemků na změnu územního plánu, ale ten bod se jmenuje návrh na změnu územního plánu, protože se setkaly v podstatě dvě věci, jednak žádost vlastníků a ty jejich změny jsou téměř nepodstatné, protože se budou týkat ne toho hlavního pozemku, jak jsem se díval, jenom nějakých pozemků, nějakých bývalých cest, které jsou na okraji toho pozemku. A právě v souvislosti s minulým bodem se tady objevila daleko větší potřeba města z hlediska bezpečnosti těch spodních vod a zajištění toho pozemku provést akutně změnu na těchto pozemcích. A co se týče těch nákladů, tak samozřejmě si myslím, že nějaká dohoda o úhradě nějaké části, když třeba v minulosti jsme to dělali podle těch pozemků, může to být nějaký jiný poměr teďka s těmi vlastníky bude, se myslím, že mluví třeba říct za pozemky, že určitě nějaká spolupráce na tom podílu bude, i když to gro vlastně těch ploch bude měnit město. Takže souhlasíte s tím, aniž bych o tom dal hlasovat, že by veřejnost se vyjádřila? Pokud je dotaz na veřejnost, dobře, uděluji vám slovo. Pane Oříku, jak to bude? Vlastně jenom se chcete zeptat, no, prostě my jsme při zapřebárání, nebo respektive při přípravných pracích už tady od souhlaseného regulačního plánu, nebo se snadí, jsme se tam setkali s některýma věcma, které prostě do určitý míry komplikují ten projekt a ať už se to týká třeba veřejné zeleně, která zasahuje do prostředku, ne vůbec, která vlastně nekopíruje hranice jednotlivých parcel, ale zasahuje do středu těch parcel, ať se bude na přístupové komunikace a tak dále, na což to byly teda upozorněny zpracovatelé toho regulačního plánu. Takže prostě se tam vyskytly tyhle ty okolnosti, které prostě nás měly k tomu, že jsme tyhle ten návrh dali, aby se prostě tyhle ty věci dali do souhladu a ty území se dali využít tak, jak předpokládá prostě územní vlád. To znamená, ta lokalita teda na výsledku
ať už se to týká, řekněme, to i naší části na tom kontaliště, nebo ať se to týká teda těch pozemků, který teda ležejí vlastně jako napravo na tý stávající cesty. Děkuju. Mám dotaz. Několikrát tady během posledních jednání zastupitelstva zaznělo to, že stavební zákon požaduje model do roku 2020 strukturální územní plán města. Já se ptám, proč město z vlastního podnětu nyní chce dělat změnu územního plánu, když bude potřeba dělat celý nový územní plán. Myslím si, že tyhle ty věci, tím myslím ten návrh vlastníků pozemků, kteří chtějí v té lokalitě stavět a kteří tam potřebují udělat nějaké drobné změny, nekoresponduje s tím, co tady máme předloženo. Já už jsem tady vysvětlil, že zájem města by mělo být tyhle ty větší změny udělat už. Já to zopakuju, co jsem tady říkal, že v podstatě ten význam prioritní je pro změnu těch pozemků města, aby se ty pozemky jaksi zabezpečily proti nějakým stavebním zásahům. Ta změna se týká samozřejmě stejné lokality a ty změny vlastníků jsou v podstatě dílčí. Tam třeba se zjistilo, že pokud si pamatuji, zasahuje sport a rekreace do jejich pozemků, koupaliště, nějaké metry tam prostě zasahují, takže pokud se bude dělat změna prostě této lokality, tak se to může skončit, ale prioritou je, proč se to dělá rychle, zabezpečení těch městských pozemků, ne ani těch městských pozemků, jako o ty tak nejde, tady je spíš o ty pozemky těch občanů, kteří bydlí pod nimi, dneska těch spodní. A jestli tomu teda nevěříte, tomu, co jsem vám tady říkal, tak se můžu i hydrobiologický půj. Ne, já bych ráda okomentovala, pane tajemníku, to, co jste teďka řekl, já si myslím, že ty pozemky mohou být ochráněné právě tím, že jsou města a město na nich nestaví. Že my nemusíme v jednou chvíli dělat nějakou návrhovou dílčí změnu územního plánu, která navíc neřeší to, co jsme se tady řekli minule, v červnu, že jsou tam jiné chyby, které jsou vázané jako podmínka pro pořízení regulačního plánu. A ta chyba, která se nachází na té veřejně příslušné stavbě komunikace mezi ulicí Turskou, nebo jak ji nazýváme Turskou, a částí náměstí Svobody, kdy je veřejně příslušná stavba komunikace vedena přes pozemky, kde se vůbec vlastně komunikace umístit nemůže. A to tohle změnou vůbec nikdo nenavrhuje. Přišíme nějakou dílčí úpravu, kdy město vede na sebe zbytečně z mého pohledu nějakou zátěž, aby údajně ochránilo pozemky, které může ochránit už jenom tím, že je vlastní a nic na nich nedělá. A nepřipustí na nich žádnou akci, která by mohla narušit spodní vody. Ale kdyby něco takového, jako změna zastavitelné plochy na zeleň, probíhala na pozemcích, které bylo ve vlastnictví soukromého investora, tak on nás bude chtít náhradu za změnu toho pozemku, protože on může si udělat nějakou kalkulaci, nějakou předpokládanou hodnotu, jak s tím pozemkem může nakládat. A teď mu tou změnou funkční plochy tu hodnotu sebereme. Já nevidím stále důvod k tomu, abychom tuto změnu prováděli, protože my vlastně tím samotným vlastnictvím městského majetku chráníme ty pozemky a tu domnělou skládku, která tam je v nějakém rozsahu, o kterém pořádně nevíme, jak je velký. Já v tom vidím trošku něco jiného, já v tom vidím snahu o zmenšení zastavitelných ploch a zamezení výstavby na pozemky soukromých investorů, aby za nimi už byla jenom zeleň a žádná další zástava. To vidíme jako cíl této změny navrhované, nic jiného. Protože zkušený projektant si umí poradit s rozmístěním parcel. Prostě ty důvody, které jsou zde uváděné, se mi nezdají jako podstatné. Vidím zatím něco jiného. Teď se hlásil. Já bych se jenom dovolil asi podobně konstatovat, že nechápu, jakým způsobem my se ochráníme majetek města nebo respektive majetek občanů místí, než že ho budeme vlastnit. Nerozumím tomu, jakým způsobem se zvýší jeho ochrana tím, že odhlasujeme tady jeho jiné využití, když někdy musíme odhlasovat jiné využití.
chápu, že někteří zastupitelé tam mají nějaké své ekonomické zájmy a chápu, že chtějí, aby tam bylo vidět, že tam nemůže mít žádné další konkurence několik let, když se tam ty pozorky znovu zastaví nějaký důvod, až se dohodne, že zastávky je třeba stabilizovaná. To mu rozumím, ale bylo by fér to přiznat a říct si, že přece není lepšího způsobu ochrany majetku města nebo soukromého, než to, že to do mě střeba a že tím pádem logicky nedovolí, nechce, nedovolí to žádnou výstavu na svém pozemku nebo ji nebude prodávat. Když si můžu reagovat, tak ty vaše dedukce jsou zajímavé, to já nemůžu komentovat, nemůžu mluvit tady za vlastníky pozemku, jaké mají záměry, ale já bych tomu chtěl říct, že ta ochrana územním plánem je daleko vyšší než ochrana prostě zastupitelů. Můžou tady být jiní zastupitelé, kteří budou chtít ty pozemky prodat. Vidíme z minulosti, že třeba vůbec nebudou vědět o tom, co tam je, když zastupitelé při změně číslo 2 vůbec nezjistili, že je tam skládka, udělali ty pozemky stavební. Ta ochrana je nejenom zastupitelů, ale orgánů státní správy a kraje a všeho, jo. Takže když to bude v územním plánu takto a někdo by to chtěl změnit a na tom stavět, tak se k tomu vyjadřují v podstatě další orgány. Proto je ta ochrana změna územního plánu. Já se přesto domnívám, že je to zbytečná změna a že bychom se měli spíše zaměřit na to rozmyslet, jaké bude zadání nového územního plánu a směřovat tomuto cíli. Nicméně to, co říkáte, že příští zastupitelstvo nebo vedení radnice může být jiné a nebudeme vědět o těchto skutečnostech, tak máme zápisy z tohoto jednání, kde prostě bude ta informace sdělena. Pokud máte pamětníky, zřejmě máte i nějaké doklady o tom rozsahu, když říkáte, že je to na pozemcí polou v nějakém rozsahu, že ten jeden vrt vypovídá o větším území. Domnívám se, že je možné informovat odbornění na veřejnost nebo životní prostředí o těchto skutečnostech, aby se o tom vědělo a při pořizování nového územního plánu byla tato skutečnost zohledněna. Stejně tak město jako ze zákona účastník územního řízení může svá vyjádření dávat a může budoucího investora, pokud je někdy takový děl, informovat o těchto věcech. A ty prostředky jsou jeden za druhým prostě různé. Neznamená to, že jediná cesta je změna územního plánu, to je jiné. Já bych ráda. Já se k tomu budu vyjadřovat asi poprvé, budete mi potom vyčítat, že to zase činím jako kdo na které straně. Takže úplně na rovinu. Já se té akce neúčastním, účastní se jí moje dcera. Když moje dcera přišla s tím, že by měla tento zájem, respektive uvažovala o tom, zda by se tedy této akce zúčastnila, tak jsme to spolu dlouho diskutovali. Mě uráží vaše bezbřehé spekulace o tom, jakým způsobem se s tím územím nakládá. Naopak, a berte to tak, že vám to říkám naprosto tak, jak to bylo, a říkám vám to popravdě. Ta základní myšlenka byla ta, že Lipčicům se těžko dá v dnešní době něčím přispět. Můžeme asi víc vydělávat všichni, aby jsme Lipčicům přispěli víc ze svých daní, ale moc dalšího pro Lipčice udělat nelze. Takže když přišla s touto myšlenkou a já jsem si jasně zjistila, že za touto lokalitou se nachází městské pozemky, tak jsem tuto činnost viděla jako velice prospěšnou pro město z toho důvodu, že na těch, kdo si koupí ty pozemky předtím, jak si pod městem, bude to v zimě nejtěžší, protože rozhýbou celý tenhle ten kolos, budou se snažit nějakým způsobem tam přivést cestu, budou se nějakým způsobem snažit tam přivést sítě a výrazně, ale opravdu výrazně se zhodnotí pozemky města. To byl celý můj záměr, který jsme doma diskutovali. Když se minulé zastupitelstvo rozhodovalo o tom, zda ty pozemky někomu prodat nebo ne, tak mi to takřka urazilo. A to z toho důvodu, že já bych byla vždycky proti tomu, aby se ty pozemky prodávaly nezasíťované a neprodávaly se za tržní hodnotu. Takže vaše spekulace o tom, že se někdo snaží tam vybudovat nějakou vzdálenou zónu, aby si vyřešil své pozemky, opravdu se může narodit jenom ve vašich hlavách. Zkuste o tom někdy laskavě usuzovat nezaujatě a odmyslete si
to, že tuto záležitost rozpohybovali dva lidé, kteří jsou tady v tom zastupitelstvu, plus moje dcera. A zkuste se na to podívat opravdu tržně. Ty lidi se tam snaží vybudovat cestu, snaží se zasíťovat městské pozemky, ty městské pozemky potom velice lukrativně prodat. A v podstatě nevidím absolutně důvod vašich spekulací, že se tam hodlá vybudovat nějaká zelená zóna, která pak bude neprodejná, respektive nebude nikdy sloužit ničemu. Ten záměr na začátku byl úplně jiný. To, že v současné době existuje tady geologický posudek, který říká něco jiného, zaskočilo všechny lidi, kteří se na tom jaksi zúčastnili. Takže to laskavě tak berte, že to tak prostě je. A přestaňte spekulovat tímhle tím způsobem, protože urážíte spoustu lidí, kteří se dlouhou dobu snaží pro ty Lipčice něco udělat, aby se tady žilo líp. A aby se také pro město zhodnotil majetek, který město vlastní. Takže já děkuji za to vysvětlení, samozřejmě se ováším a jenom si konstatovat, já prostě nebudu snahu rozšiřovat město, když se podíváme do statistik, tak je vidět, že většině obyvatel, že do značné míry hlasují nohama, že tady nám počet obyvatel více méně ubývá nebo stagnuje jako slušný v jedné ze obou na tady východ na ten západ, teda byť padá o jednoho obyvatela, ale to ten rozdíl tam je, když je rozhodně pozitivní vidět, že někdo město v tomto modelu obytných zón rozvíjí do nějaké rady, pokud je to v souladu s městem. Jenom pokud jste už začal tak dlužovat, tak bych se rád zeptal, vy jste hovořil o tom, že váš záměr byl zasíťovat městské pozemky a tím řešit hodnotu pozemku města. Za chvilku by zase budete vyčítat, že tady mluvím jako zastupitel a tak dále. Podívejte, město by samo těžko tenhle ten kolos rozpohybovalo, nehledě na to, že k tomu nevlastnilo ty přístupové pozemky. Ano. A co chcete slyšet dál? Kudy má by to ty sítě vedly? No, bohužel jsem také o tom, že pak vás překvapilo to, že se tam provedl ten výzkum nebo geologický průzkum. Ano. A že vás to překvapilo, že jste s ním měli jiné zájmy? Ne jiné zájmy. Já jsem měla ten zájem, když jsem o tom doma s dcerou diskutovala. Když jsem tom... Požadavek na koupě toho pozemku tak Kotléra je pro vás nový. Takže už jste vlastně jako dopředu s tím počítali, že to celé to území se zdělovokují. Pane bakaláři, vy když se bavíte o velkém nějakém záměru, tak neplánujete, nenapadá vás, co byste mohl třeba pro to město udělat, místo toho něco skrečovat? Vás to nenapadá? Mně normálně doma napadlo, nebo respektive při diskuzi tak, že by bylo asi dobré těm pozemkům přivést sítě a po čase je rozparcelovat a za město prodávat. Já předpokládám, že ke svým pozemkům se určitě chtěli převést, nebo nevím, jak to prostě chtěli prodávat. Třeba podívat se i do historie, ostatně já jsem se ptal pana Urbánka na tu minulém zastupitelskou ohledně toho, kdo tam teda je, kde sítě platí konkrétně nějaké silnice. Nemůžete se zase na druhou stranu být překvapená tím, že padají otázky tady ze strany zastupitelstva. Když se podíváme třeba na to, ve studánkách, které do finále město platilo za hrou, teda něco, co developer obvykle platí sám, pak je na místě ptát se, jakým způsobem se plánovalo využití tohoto pozemku a ty otázky právě k tomu míří naší strany. A ptát se na který pozemek? Na který pozemek se ptát? Na svou tu lokalitu, tak jak jste o tom teď hovořil. To se mě neptejte. Já tam z toho nic nevlastním. Proto mě překvapilo, když jste o tom mluvila vy a děkuji vám, protože jste to tady otevřela. To jsem moc ráda, že mě děkujete. Takže bych byla docela ráda, kdybyste ty otázky směřoval tamhle. Tady máte dva ze dvou kupců a můžete je směřovat. Ano, jako ne, já jsem vám vysvětlovala svoji pozici, protože tady permanentně poslouchám urážky na téma, co se všechno s tím spekuluje a jak to bude a nebude a podobně. Nehledě na to, ještě z hlediska toho zasíťování, ani tak daleko nejsme, aby jsme to diskutovali teď. My jsme tady někde úplně na samém začátku. Tak nevím, co říkáte. Jiří, dovol mi, abych ukončil teda tvůj příspěvek, protože už se točíme v kruhu, aby tady další výkon. Paní Dženíka. Já si myslím, že tenhle ten váš projekt
by měl být směřován teda hlavně na hradu města. Stejně jako u toho bodu předchozího, respektive už je ten bod číslo 5, kdy jsem říkala, že nám byly předloženy špatné podklady a došlo tady v této diskuzi na základě, teda aspoň z mé pozice na základě špatných podkladů. Teď si zase myslím, že město zbytečně zkomplikovalo ten požadavek, který přišel od vlastníků těch pozemků, kteří chtěli z vlastního podnětu, kteří chtěli na svoji žádost zpracovat změnu územního plánu. Město to zkomplikovalo tím, že k těm pozemkům přidalo další pozemky, které si myslím, by se měly řešit až komplexním novým územním plánem. Zároveň v tom v těch pozemcích, které jsou teď postavy uvedeny, které máme řešit, mi chybí ty pozemky, na kterých pozemky pod tou budoucí nebo plánovanou komunikací, které jsou v rozporu s územním plánem. Tyto ty pozemky tam uvedeny nejsou. My tady máme předloženy pozemky, které v podstatě tu komunikaci příliš neřeší. A kdo jsou dva pozemky městské, které se tady společně s kolegy domníváme, není nutné teď v této změně územního plánu. Takže se vracím zpátky. To, jak byla ta změna územního plánu předložena zastupitelům k odsouhlasení. Myslím si, že rada města velmi zkomplikovala žádost vlastních pozemků. Já jsem měl chtěl podotknout jednu neskromně vysvětlovat vedoucí stavebního úřadu, co se týče postupu při nastartování změny územního plánu. To je, doufám, že to interpretovat, pokud je to přesně. V podstatě dnešní jednání zastupitelstva má za úkol jenom se vyjádřit k tomu, zda tu změnu územního plánu zahájit či nezahájit. Co se týče podrobnějších podkladů, to znamená, které pozemky přesně, jaké důvody, jak se změní jednotlivé plochy a které další pozemky budou zařazeny, by měl být další krok. A o tom bude samozřejmě zastupitelstvo opětovně jednat. To znamená, že nastane, já nevím, poté, co se připraví tento podklad, tak ho obdrží zastupitelstvo a bude se k tomu slova vyjadřovat. A tam teprve bude další krok, bude veřejné projednání a pak teprve bude schválení. Takže dnešní jednání nemá rozhodovat o tom vlastně přesně, co se rozumím, co je podstatou. Já vám to řeknu, protože to s tím souvisí. Vysvětlil jste, jakým způsobem funguje ten proces toho změny územního plánu, ale my tady máme ten zásadní rozpor v tom, že my tady schvalujeme pořízení změny územního plánu z vlastního podnětu, z podnětu města. Vlastníci pozemků se na nás obrátili v jiné změně. S tím, že chtějí zahájit jen územní plánu na jejich žádost. Na jejich žádost. Tam se jedná o 2,5 hektaru, jakýsi, který podpisy jsou nějak určeny. A žádost, nebo žádost ne, ale návrh se jedná o plochy daleko menší, takže to asi to bylo to tam jedno. Jak jsem řekl, ještě to zopakuju, že se nedomnívám, že by nám vlastníci na to nějakou adekvátní částí nepřispěli. Tak, paní Ptáčková, prosím, hovořte. Já jsem jenom chtěla ještě zmínit, aby pro veřejnost bylo tak nějak jasno, tak jak tady jsme byl mandátní vysvětlit, že tím, že se současné stavební pozemky v majetku města nepřevedou územní plán na zelen, tady nevzniká nějaká panika z toho, že dojde potom v budoucnosti ke kontaminaci podzemních vod a tak podobně, tak jak jsem teda z projevu pana tajemníka já
pochopila, jak to bylo vysvětlováno, že teď ten největší spěch změnit honem učil pozemstvu právě proto, aby nedošlo ke kontaminaci pozemních vod, jelikož se na část těch pozemků nachází stará skládka. Tak jenom jsem chtěla, aby to tady teda zaznělo, že rozhodně takové riziko nehrozí a to, že zůstanou stavební pozemky stavebními majetky města a nebudou převedena zelení. Ještě to přiblížím, takže tady je výskyt, které dostaly v té zmíně číslo 2. Třeba se potýkáme dneška se situací, že se tady namalovaly v lokalitě ulice, jak se jmenuje, nad ulicí Pražce je celá lokalita Stráně, která je geologicky nestabilní, kde se byly jenom nějaké chaty a klidně tam někdo namaloval červenou barvu po celé té Stráně. A dneska ty majitelé se tam mezi sebou hádají, jestli je jeden pustí přes druhého, jestli udají komunikaci, jak širokou, jestli to nespadne tomu druhému. A taky se trošku obraceli na město, říkali, když jste tady namalovali stavební pozemky, je tam tady teďka postavte silnici. Takže proto se snažíme prostě to dát do souladu s tím skutečným stavem věcí, ten územní plán, protože to je ty dopady pak na to město padají. Spíš bych se upírala spíš tou cestou řešit nový územní plán, protože víte, že je ve stávajícím územním plánu více. Současně je to územní plán, který byl pořízen ještě před platností současného stavebního zákona. Je to starý dokument, různě upravovaný těmi pěti změnami, přičemž ty dvě poslední, zejména poslední ta pátá byla opravdu dotýkající se jednoho pozemku. A to, co se teďka chystá, je zase jenom malý kousíček, když si odmyslím ty dva městské pozemky. Prosím, zamysleme se dneska nad tím, jestli tato změna je skutečně nezbytná, jestli je to ve veřejném zájmu města, protože to nám přísluší posuzovat. A jestli opravdu není správné zamyslet se nad schválením na příští zastupitelstvo nebo dalším jiném budoucím o pořízení nového územního plánu, než se zabývat a ztrácet energii k pořizování změny, která potom prostě vlastně stejně bude se muset zohledňovat nové územní plány, to je ztráta času. A domnívám se, to jsem přesvědčená o tom, že zkušený projektant lokalitu pozemku na koupaliště je schopen zprojektovat tak, aby tam byla přístupná, aby tam byla připojovací komunikace, protože ty plochy zeleně, které jsou tam teďka vylezené, v těch se komunikace i veškeré sítě umístit dají. Takže lokalita se napojit dá. A potom už je najednou o to, jak se navrhnou komunikace na těch plochách uvnitř, kde se určí veřejná zeleň, kde bude eventuálně nějaká veřejná občanská vybavenost, kde bude nějaké dětské hřiště, tak jak to ten regulační plán požaduje. Já to nevidím zásadní jako problém. Možná mi to zástupce investorů vyvrátí, ale požadavek o tom, že by někde v centrální části té plochy měla být zeleň, to jsem tam někde v zadání toho regulačního plánu nevyčetla. Tak to můžu jenom zvukit, dotaz na investory, tak vyvrátím, že tam vlastně jsou parky a kdy to by tam přijde komunikace, že ta komunikace přijezdová tam je, kdy budu. Přijezdová komunikace která? No, ta panelka, no, ta panelka, co tam je nahoru, v těch místech, prostě tam není. No, ale vy se nemusíte napojovat na ty panelky, že? Vy se můžete napojit jinak. To je jenom o, jakoby... Já. Ale máte jediný možný přístup, kde se dostane z jeho věnů. Kde existuje městský pozemek, který říká 3 metry, 3 až 4 metry 4, což je současně zelený pás kolem bloku toho pozemku. A navazuje prostě na území, které je označené jako park a hřbitovy, která podle teda informací, které máme, kde nemůžete vybudovat vůbec nic. To znamená, v podstatě i ta cesta, která je tam dneska vybudovaná, ta panelová, vlastně není v souladu s územním plánem. To je vlastně ta hlavní, to byl ten hlavní důvod, proč jsme zažádali o změnu toho územního plánu. Protože v současné době je ta plocha, která je určená v bytové výstavbě, v podstatě nemá zajištěný přístup. Ani komunikace, ani síť. Takže hlásila se kolegyně. Já jsem chtěla vyjádřit a navázat tady na kolegyni Dužinovou. Tu malinko další. Od momentu, kdy jsem slyšela, že si tady někteří kolegové a známí, v podstatě, které tady už nezaprostáváme, že si koupili tyto pozemky nad koupalištěm, tak jsem dostala strach.
upřímně za mě se to stalo strašně hodně těžké a od zastupitelstva k zastupitelstvu se mi to potvrzuje. Já ten pozemek tam celý život znám, byl to prostě skřoviska, nevyužitý prostě nic. Už dneska, když se tam podíváte, tak opravdu takový velký podíl práce, vyčistit to, už to něco znamená. Těto naši známí kolegové si mohli ty svoje peníze investovat úplně jinak, že jo. Není to vůbec jednoduchá práce, není to vůbec jednoduché se tady s námi bavit o takových detailech, že jim budeme říkat, kudy mají vést čistou volnou cestu nebo jak třeba jít dělat hranice pozemku. Já osobně si jejich přístupu k tomuto velice vážím, protože každý občan, který se nastěhuje pro nás přínosem, je to rozvoj města za jejich peníze, za jejich krevy a za jejich starosti, které s tím souvisí a my bychom jim měli tu práci usnadnit a ne komplikovat. To jenom za sebe, takže já vždycky budu v rámci příslušností a zákonů to akcí. Děkuji za nás. Další. Můžu navázat paní Hanáku na vaše slova, že já jsem si práci daných občanů také vážila, ale o to více pakli, že by byly v dané situaci ochotní nehlasovat, tak to děláme všichni ostatní dočinní zastupitelé, protože se tady projednávají věci, které souvisí přímo s rodinami nebo přímo s danými osobami nebo s českým stavu. Ale o takovýchto věcech rozhodnout ostatní zastupitelé, kterých je tady pořád dosti na to, aby se mohli zhodnotit, jak velký činnost pro město to je nebo ne. Myslím si, že to je nic proti ničemu. A když tam někdo opravdu nemá jiné postranní úmysly a nesleduje svůj osobní záměr, tak nevidím důvod, proč by 13 zastupitelů ostatních, v případě 12, nemohlo rozhodnout o něčem, o tom, co se tady jedná, o čem teda chtí rozhodovat, chtí dočinit zastupitelé. Nejsme jediné malé město, kde se lidé znají, kde prakticky soused každý je skoro příznačně vztahu s někým dalším a tedy v tom zastupitelstvu musí sedět nějací lidé, kteří budou vždycky zpřízněni nějak s ostatními vedení, kteří tady budou mít to městě vždycky nějaké záměry. Ale myslím si, že to nikdy není jakoby překážka pro to, aby se tady pod vás vlávaly věci opravdu prospěšné pro město a pro veřejnost. Za situace, jak to dělají jiná malá města a jiná malá zastupitelstva. Zeptám se, jestli někdo z zastupitelů v této fázi diskuze má nějaký zásadní návrh k tomuto. Já se jenom ještě zeptám poslední věc. My jsme se teda bavili, jsou tady jmenovat nějaké pozemky, můžou být ještě teda jiné pozemky, která se tady toho změnitou územního plánu, to jsou to jenom tady jmenované pozemky. Já si myslím, že by mohly být, pokud se provedou nějaké průzkumy geologické, že by to mohly být i jiné pozemky. Pokud se ukáže, že ta stávka zase ještě do jiných pozemků, tak samozřejmě při zpracování té změny budeme uvažovat, že se ta zelení může vnitřit i jiných pozemků. Já jsem na bazu, že jsme se teď bavili taky do toho zákonu, tak to ještě uvedete, že ten pozemek tam nezapracujete. Tak jestli se to dá ještě nějak... Tady je lokalita. Tady se teda se řekne, že zahájí teda změny zemního plánu, bude se říkat zpěchle těch pozemků. Můžeme to uzavřít, jako říct, že jenom ty dá tam ty ne, že jo. Jestliže do určitý doby v rámci toho vypsání se přihlásí další uchazeči o změnu územního plánu, tak se to přihlásí. No. Přečtu vám návrh usnesení. Proti návrh. Ano. Návrh usnesení zastupitelstva k bodu číslo 7/13/2016 návrh na změnu územního plánu. Zastupitelstvo města nesouhlasí s pořízením změnící číslo 6 územního plánu sídelního útvaru Lutice nad Vltavou pro pozemky lokality ze 4RB2 20 číslo 1159, 1157/6 a 1156/11 území Lučice nad Vltavou a pozemí lokality ze 4/1 parcely číslo 618/6 v katastrálně území Lehky v předložené podobě. Beru na vědomí tento protinávrh, současně o něm nechám hlasovat. Kdo je pro přijetí tohoto protinávrhu? Je. Kdo je proti?
1, 2, 3, 4, 5. A kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4. Já si napíšu, kdo se zdržel. Když budu ještě jednou, tak se zase zdržel. Pikeš. Hromada. A současně přečtu návrh tedy úvodního návrhu usnesení číslo 8. Zastupitelstvo města schvaluje pořízení změny číslo 6 územního plánu sídelního útvaru UPNSU Lipčice nad Vltavou v souladu s odstavcem s paragrafem 6 odstavec 5 písmeno A zákona číslo 183/2006 sbírky o územním plánování a stavebním řádu, stavební zákon, v platném znění z vlastního podnětu ve paragrafu 44 písmeno A stavebního zákona. Změna se bude týkat lokality Z4/RP2, pozemku parcelní číslo 618/6 katastrální území Hladky, parcelní číslo 1156/6 katastrální území Lipčice nad Vltavou, parcelní číslo 1156/7 katastrální území Lipčice nad Vltavou, parcelní číslo 1158/3 v katastrální území Lipčice nad Vltavou, parcelní číslo 1158/2 v katastrální území Lipčice nad Vltavou, parcelní číslo 1158/4 v katastrální území Lipčice nad Vltavou, parcelní číslo 1159 v katastrální území Lipčice nad Vltavou, parcelní číslo 1157/6 katastrální území Lipčice nad Vltavou, parcelní číslo 1156/11 v katastrální území Lipčice nad Vltavou. Změna bude řešit koridor hlavní komunikace, kde v současném plánu je navržena zeleň a hlavně bude řešit bezpečnost skládky z komunálního odpadu tím, že bude vedena jako veřejná zeleň. Zastupitelstvo města pověřuje starostu města inženýra Pavla Bartoše k tomu, aby spolupracoval s pořizovatelem změny číslo 6 UPNSU Lipčice nad Vltavou jako určený zastupitel ve smyslu stavebního zákona. Zastupitelstvo města ruší usnesení 6/12/2016. Tady je chybička. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Nevě. Kdo je proti? 4. Zdržel se? Můžete říct takový návod pro pana Peníška, jak mám to postupovat do momentě, kdyby chtěl připojit některé pozemky k tomu, k té změně územního plánu, když jsme se zrovna teď schválili usnesení, ve kterém jsou vyjmenovány pozemky, kterých se tam změna bude týkat? V současné fázi schvalování jsou známy tyto požadavky. Jestliže se objeví další požadavek, bude samozřejmě zařazen do slušného. Není to uzavřené. Budeme udělat plnou změny usnesení. Ne, to se pak schvaluje zadání. To je tohle podnět. Může tam být i bez toho textu. Změna se bude týkat lokality. To není zadání, ale jako, pak se schvaluje zadání, když se ještě přihlásí, že to je takový, tady nemusel být žádný text, ale jako snažíme se ty informace podat.